Přátelé, zdravím vás. Teď jsem se tady úplně objevil, jak ve starý pohádce na České televizi v neděli v jednu odpoledne, taková ta epizodní satelitu, tak se tam dělali přesně takovýhle magie, jakože se postava najednou zmizela, pak se zase objevila, tak to je perfektní. Jsem rád, že ovládám tady ty kouzla. Vítám vás u další Majkláčovy pitevny, tentokrát s pořadovým číslem 88. Jsem rád, že jsme se tady opět sešli. Další krásný večer plný klubový hudby, na kterou se těším. Opět si projdeme 10 písní, které nám mezi tím na Benzone Facebooku zaslali klubové kapely, nebo nemusí to být klubové kapely, a obecně nám prostě zaslali aktivní hudební projekty. Někdy je to rap, někdy to je solovej umělec, někdy to je kapela rocková, metalová, popová, folková. A rozebereme si jejich singly, jejich písně, taky trochu i ty videoklipy. A trošku vyhodnotíme, jestli ta kapela má potenciál, má smysl do toho šlapat, nebo takhle, vždycky má smysl do toho šlapat, když už ta kapela z nějakého důvodu vznikla, tak určitě jim to za to stojí, ale spíš takhle, co udělat pro to, aby mohli růst, aby se mohli posouvat, aby dosáhli na takovou jako pomyslnou nejobvyklejší metu, tedy jezdí letní festivaly ve slušnější časy, na slušných stagech, mají deal na desku, hraje sem tam nějaký rádio a tak. Takže to tak nějak mám vzadu, někde tady vzadu v hlavě to mám, když se snažím vám dávat tipy a rady. Jo? A věřím, že ten, kdo sem posílá písničku a chce na ní nějaký feedback, tak dost často právě proto, aby si splnil nějaký takovýhle sny. Jo? Jako, těžko by nám sem poslal písničku někdo, kdo je přesvědčený o tom, že to dělá úplně dokonale a že vlastně nechce nikam moc růst, nechce se posouvat a hlavně nechce nic měnit, protože tak, jak to dělá, mu to vyhovuje. Tak předesílám, že kapely nebo muzikanti nebo projekty tohoto typu by neměli do Majkláčovy pitevny posílat svoji věc, protože už ten akt zaslání písně do Majkláčovy pitevny v podstatě říká: ano, stojíme o rozbor, stojíme o kritiku, stojíme o tady Majkláčův názor na to, co můžeme změnit pro to, abychom se dostali třeba pod nějakou agenturu, nebo do nějakého rádia, nebo na nějaký festivaly. Takže vás tady ještě jednou vítám a myslím si, že směle můžeme jít klidně hned šup na to. První písnička je od kapely Bez pochyby a doprovází ji komentářem: zdravíme a posíláme náš nový hudební a klipový počin. Nebudeme se tu více rozepisovat, posledně jsi z toho nebyl úplně odvázaný. Díky, ať se daří. Z toho vyplývá, že už jsme tady pravděpodobně kapelu Bez pochyby měli, teda zřejmě jsem byl kritičtější ve svém soudu, tak uvidíme, jestli budu i tentokrát. Já teda úplně na rovinu přiznávám, že si nespomínám na kapelu Bez pochyby, takže neumím teďkon porovnat, jestli se zlepšili nebo zhoršili, a prostě si to pojďme pustit a uvidíme. Já to budu objektivně hodnotit, jako kdybych nikdy o té kapele neslyšel. Samozřejmě to, že si nepamatuju, že už tady byla, není úplně dobrá vizitka toho, že teda té písně, kterou jsme si tady předtím poslechli, protože tady se jí docela věnuju, jako vždycky tak třeba 2-3 minuty z toho poslechnu, fakt si dávám pozor. To, že mi to nezůstalo v hlavě ani trošku, to si myslím, že je blbě. Ale uvidíme, jestli se to třeba změní tady u té nové skladby. Pojďme na to. Tohle je o Duši a muze ve spolupráci se Sborem kolem jdoucích od kapely Bez pochyby. A duše uletěla neznámo kam, zůstal jen pocit a vůně po čaji. Tahle duše nebo muza, co já o tom vím. Rovnou říkám, že mě hodně baví ta barva hlasu. Hodně mi připomíná teda Svaťu z Nedivoč. A to je krásná barva hlasu. Možná škoda, že je to tomu až trochu příliš podobný, ale víte co, jako to se těžko mění, barva hlasu. Jo? To prostě musíte jenom přijmout a pracovat s tím nejlíp, jak umíte. Ale třeba když si vemu tady to horo, který jsme tady měli, jsem to tady hodně adoroval a vychvaloval, nebo fotky z výletu, tak to intro je jako tomu hodně podobný. No. Ale to je dobře, protože to jsou dobrý songy, to je dobrá podobnost. Tichý průvan a dýchám potají,
abych nevyplašil tu duši nebo můzu. Až bude chtít zase ke mně zpět. Co se stalo, těžko říct, možná jsem omrzel tuhle duši nebo můzu, co nadělám. Nebo čas mi vypršel a tak šla o okno dál, tam jistě čekají, dýchají potají, aby nevyplašili tu duši nebo můzu a v nový život tiše doufají. To byla jedna taková vyšší poloha, kde už malinko mě začal ten hlas vadit. Tam se mi zdálo, že už se pustil teda tady zpěvák Jirka Šolc do příliš vysoké polohy a už mu tam trochu, už trošku ztratil kontrolu nad tím hlasem na chviličku. Ale pak zase šel zpátky a už se do té polohy nevrátil, takže já jsem čekal, jestli se to znova objeví, že to zastavím a řeknu vám to, ale on bude vědět určitě, jo. A tam už to bylo trošku pro mě určitá poloha, kdy už si říkám, ten hlas už tady nezní skvěle, nezní perfektně, nezní sebevědomně, nezní přesvědčivě, už tam jsem zacítil slabinu a to nikdy nechcete jako zpěváci, jo, aby z vás posluchači cítili slabinu. Takže na to bych si dal jenom pozor, ale jinak zatím úplně perfektní. Hezky udělaný ty vokály, to se mi fakt líbí. Ty sbory jsou perfektní. A tak vítám nový život, i když nefér může být, aby jeden mohl začít, jiný musí jít. Taky vítám obě dámy, paní duši, slečnu můzu, jedna život, druhá láska, na ně jsem krátký, co zmůžu. Jako chválím tu poměrně výraznou basu. Ne vždycky v takovémhle žánru najdete takhle výraznou basu, takhle charakteristickou, plnou, takhle, že v tom mixu je hromada prostorů vynechaná pro tu basu, takže ta basa z toho krásně leze ven, je čitelná i v těch vyšších polohách, kde má tu barvu. A ten basák výborně teda hraje, jako baví mě to, ty linky basový hodně. Tam hodně to posouvají na takovou zábavnější úroveň, že to není jenom taková říkanková prostě písnička, ale že i hudebně, instrumentálně se tam dějou fakt skvělé věci. Já to kousek vrátím tady ještě pár vteřin. Poslouchejte tu basu, jak krásně z toho leze ven a jaký má charakter, jo. Občas to tady říkám, že ty basáci někdy to tak jako schytají, že v podstatě v té nahrávce ani neslyšíte. Vůbec, jak kdyby tam nebyli, prostě ta basa tam zůstává jenom v tom subbasu, někde se motá kolem kopáku, takže tam sice nějakou basovou takovou peřinku tam jako vytváří a tu harmonii tam jako drží ze spoda. Ale vůbec z ní necítíte absolutně žádný charakter, žádný temperament, žádnou osobnost, žádný výraz, nic. Prostě to tam jen tak jako někde v subbasově hučí. A tady ta basa krásně prolejzá, to se mi fakt líbí, to chválím. To bylo dobrý rozhodnutí a celý to posunulo pro mě víc někam, kde jsou třeba buty. Poslouchej basu. Naposledy vzdám to, takže takhle to má být. Dětský křik a velký světlo, taky slyším zbory znít.
Hezká pasáž tady, jak se změnila ta harmonie. To se mi líbilo. Byl to taky v podstatě trošku jako takový jako postchorus, nebo vlastně jaký mini bridge by se možná lépe dalo to označit, ale výborně zasazený, dobře z refrénu se do něj přešlo, změnila se ta harmonie, ten základní tón, takže vás to trošku vyvedlo jako z toho, z takový, jak bych to řekl, prostě vás to trošku jako pošťouchlo, trklo vás to, znova si to získalo vaši pozornost a hezky to vygradovalo zpátky do refrénu, do kterého se to harmonicky krásně přesypalo, přelilo. Tohle prostě je jako výborně saranžovaná, zatím od začátku až po cať, výborně saranžovaná forma. Tady prostě to celou dobu krásně plyne, úplně logicky, ano, předvídatelně, ale funkčně a to chválím. Jo, hele, 3.30, stopáž, krása. Prostě nevím, co jsem na nich mohl jako kritizovat a dávat jim sodu minule, protože tohle mi přišlo prostě perfektní. Ten klip má svoje nějaký samozřejmě, má svoje mouchy, jo, tady šlo možná třeba ještě trošku líp pracovat s nějakým stylingem, třeba tady v tom, s make-upem a tak, jo, tady prostě chlapi se lesknou, tady ten má takovou jako mastnější pleť, jo, ten přesto, že tam je podle mě ten nejdůležitější, tak je tady vlastně takový jakoby hodně malej, tady třeba proti tomu velkému Hromotlukovi vedle, takže ten měl být spíš trošku předsazený před tou skupinkou, aby působil jako to je ten frontman a za ním je ta jeho parta těch následovníků, který ho supportujou. Takže tohle to mohlo být malinko líp vyvážený, tady ta Palestina, nebo jak se říká tady týša, ale tam je tam malinko nesedí, tam je tam trochu ruší, nedává mi to smysl, nevím proč tam musela být. A to, že tenhle ten jako je takhle nasvícený, že má světle šedý triko, tyhle ty potom ne, nevím. Možná to byl záměr, jo? Že tyhle mají trošku světlejší ty kontury těch ramen, tyhle jsou tam takový víc zapadlý, tenhle má zase trochu nasvícený jinak. Nevím, tenhle z toho mi nepřijde úplně super dotažený, nasvícený, navíc ta žárovka tady jako tak jako vyosená. Tohle to třeba šlo určitě udělat líp. Jo? Tohle to je taky trochu takový jako nedosvícený, nedobře úplně zavostřený, taky no. Na tom klipu podle mě šlo víc zapracovat. Nehodnotím tu animaci. Animace obecně jako těžký hodnotit, no. Ty jsou strašně složitý, jsou hrozně subjektivní. Vnímání tady toho animovaného filmu je, to si netroufám prostě hodnotit. Mně se to moc nelíbí, ale zároveň k tomu mám obrovský respekt a úctu, protože vím, že to je strašně pracný, jo. Ale prostě z nějakého důvodu to na mě nedejchá. Nic to jako se mnou nedělá. Nevím, tak, ale k tomu se nechci radši asi moc vyjadřovat. A k těm hraným záběrům, k těm jsem se vyjádřil. Hudebně za mě skvělý, jako výborná, krásná písnička, za mě úplně rovnou ready na Radiožurnál, přesně vedle, Nedivoč a fotky z výletu, úplně jako v pohodě, je to jejich formát. Kdyby to byl trošku jako větší hit, tak si myslím, že by to klidně nasadili jako úplně bez problémů. Je to moc pěkná písnička. A ty sbory, ty tomu dali takový světový punc, takže ty chválím. Byly hezky saranžovaný, hezky napsaná ta harmonie. Pěkně tam zapadly, nebyly moc na sílu. Tohle to se za mě celkově prostě celý povedlo a jsem moc rád, že jsme odstartovali dnešní díl takhle pěknou věcí. Pojďme dál. Razor Wire. Ignorance featuring Tom of Chert. Takže z Čerta Tomáš přišel tady za Razor Wire. A zafítoval jim tady v písničce Ignorance. Pojďme na to. A tohle teda totálně jako překomprimovaný, přebuzený, takzvaně přepí, víte co. Tohle to už je moc, tady se jako ztrácí ten kytarový zvuk úplně, ztrácí se tady všechny vyšší frekvence, jako hajtky, činely, úplně to je totálně jako přebuzený. Já si myslím, že to byl trochu záměr, ale třeba pro mě, já mám rád nadupaný tvrdý desky, nevadí mi, když tam někde něco občas kreslí, protože se mi zdá, že to tomu dává takový jako koule a že to tomu dává takovou agresivitu.
Myslím si, že třeba u No Face No Case jsme jako něco takového mohli slyšet, kde to bylo podle mě ještě jako v těch mezích, kdy to vyložení není jako voprus, jo. Ale tohle už je podle mě za tou hranicí. Tady se přesně ukazuje, že pokud se jako nepouštíte do takových těch Vojta Pačestný beatdownových produkčních forků, tríčků a různých zvuků a takový jako domazlenosti, ale vlastně tam zbyde najednou nějaká pasáž, která zůstane vlastně jenom v té hardkorové podobě, to znamená, je tam nějaký bicí groove, je tam nějaká basa, je tam nějaký jednoduchý kytarový riff a není tam to všechno jako okolo, tak najednou zjistíte, že vlastně ta věc až tak jako v tomhle typu mixu není funkční, jo. Tohle prostě... Jo, tady to prostě vyloženě, jako mi chybí takový to glue, kdy se kopák, ambience snéru, kytary a tlustá velká basa, kdy se všechny jako skvěle spojej a začne to mít takový ten tyhle prostě houpavej, groovy vibe, že to úplně cítíte, jak to s váma houpe. Tady já prostě slyším, co hrajou bicí uprostřed, slyším, co hrajou kytary po stranách, ale jakoby se to vůbec nepojí dohromady, no? Nebo vůbec. Trochu jo, ale není tam takový to bam, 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 bam. Jo, a myslím si, že to je samozřejmě způsobený tou aranží, tím, co hrajou ty bicí, jak je zahraná a načasovaná ta kytara, nafrázovaná, že se to úplně neslepilo a byť to je stejný tempo, nevznikl tam takový ten tlak, jako když jednoduchý riff hrajou Rage Against the Machine a je do toho jednoduchý bicí groove, jednoduchá basová linka, ale prostě by vám to ustřelilo hlavu. Jo. Tady to prostě cítíte, jak to slábne a jak to je docela tenký. Ale jako baví mě tady ten edit toho videa, samozřejmě si nemůžu jako nevzpomenout na No Face No Case, je to úplně stejný styl. A jsem tady koukal do kredit, že i Maty Jakeš, že na tom i, že to dělal, jo. Nebo stříhal teda minimálně, editoval. Ten jeho signature je tady jasně vidět a baví mě. Přijde mi, že to je jedna z mála hardkorových věcí, které vypadají současně a ze kterých trošku cítím, že je rok 2024, jo? Že ten tady obecně, když to jako sklouzne tady do toho beatdown hardkoru, tak mi přesně k tomu tady ty silácký jako choreografie a pěsťovky do kamery a tak mi to k tomu perfektně sedí a Maty to umí dobře nastříhat a dá tomu tu dynamiku, že se hezky pojí energie toho střihu, toho videoklipu s tou hudbou. Takže to, tady ten klip rozhodně teda té písničce pomáhá. Your disguise. We are your eyes.
Na druhou stranu je zase osvěžující, že to není plný těch věcí, které jsme slyšeli už tisíckrát, že to je vlastně takovej, že to je takový jako očesaný, osekaný žánr na nějaký úplný vlastně hardkorový základ, ze kterého teda trochu i vychází a je v tom ta agresivita, je v tom ta brutalita a to se tady zase povedlo. Takže kdyby se to ještě trochu líp nahrálo, ty stopy jednotlivý, a trochu líp smíchalo, možná v nějaký lepší místnosti, na lepší techniku, aby to mělo trošku víc ještě té živosti a nebylo to tak suchý ty zvuky, takže že by se to víc celý slepilo dohromady, tak si myslím, že by to tomu dost pomohlo a že by to mělo ještě o dost větší koule. Ale rozhodně to je fresh. Necítím tam žádný zásadní problém, něco, co bych si řekl, ježiš, tohle blbě, to musí kluci určitě předělat. A to je dobrý. Takže super, jsem rád, že tady je další kapela tohohle typu, která tady jako jasně demonstruje, že i v roce 2024 se dá dělat kytarová tvrdá muzika nějakým způsobem nově, jinak než ostatní a být fresh. Dobroš, máme tady Hillturn, třetí písnička dnešního večera se songem, který pojmenovali Fatality. A koukám, nahráváno ve studiu i Toma Fredeho, tak uvidíme, to jsem zvědavej. A Michano mastrováno taky tam. Dobrý, pojďme na to. Hillturn jsme tady už myslím měli a myslím si, že jsem je i chválil. Z nějakého důvodu mám pocit, že jsem je chválil. Tak pojďme se podívat, jestli je budu chválit i dneska. Jdeme na hlas, není? Hej, co to jako je? Teď jsem zmatenej. Počkejte, zkusíme reload. Když do pračky dáte víc prádla a berete méně často, šetříte elektřinu. Čím déle však praní odkládáte... Něco se pokazilo, přátelé. A proč mi tady skáčou reklamy? Ještě jednou to zkusíme. Tak Hillturn nám to budou muset asi poslat znova. Z nějakého důvodu prostě to nefunguje, nemůžu to posouvat. Nevidím tady náhledy, nerozumím tomu. Já mám YouTube Premium, ale počkejte, já zkusím, aha, já mám totiž tady otevřený anonymní okno. Tak vydržte, já to zkusím překlopit do normálního. Možná to je nějaký závadný klip, pro který je nutný být přihlášený. To tak může být, jo, koukejte, jo, tak, takže bacha. Nový okno přidávám, vydržte. Ha! Here we are. Pojďme na tom. Tak ještě jednou. Hillturn. Jako ten nápad s tou televizí a s tady tou grafikou a pustit to vlastně vevnitř tam nějaký docela obyčejný živák je vlastně docela cool. Dává to tomu nějaký šmrnc něčeho. Jakoby máte větší tendenci jim omluvit ten obsah, co se děje v té televizi, než když by to, co se děje v té televizi, běželo tady přes celý okno. Takže tady ten nápad mi přijde chytrej, líbí se mi, to si myslím, že je jako docela fajn. Hudebně mi to přijde trochu slabý, jako celý to hraje docela hodně uprostřed, ten zvuk není moc
plastický, není moc dynamický, je to takový zmáčklý, nevím čím to je, protože jako jiný nahrávky tady od Toma hrály super. Tohle to zní prostě jako když nahráváte něco v nějaký blbější místnosti třeba, nebo nemáte moc kvalitní vybavení, všechno je to takový trošku tenký a všechno je to takový trochu úzký, i to stereo toho mixu. Zvláštní, no. I ty kytary slyším vlastně poměrně hodně z prostředka. Nevím, jestli tady kluci nahráli jako třeba ten správný master k tomu klipu, nebo jestli třeba exportem toho klipu nedošlo k nějakému třeba osekání kvality toho audia, ale hudebně mi to přijde, že to je trochu slabý, no. Je to žánrově, obávám se, teďkon zrovna teda jako po tom nářezu, co jsme tady měli, je tohle hodně, hodně velký old school. Jako já se obávám, že tady jako je teda úplně minimální cílová skupina pro žánr tohoto typu a pokud kluci chtějí, mají nějakou ambici někam růst a posouvat se, tak to bude extrémně těžký, protože v angličtině tohle s tímhle zvukem, to já si neumím moc představit, jaký publikum by to bylo. Jako, co, jako fanoušci John Wolfhooker to nebudou. Jo? Fanoušci Monkey Business to nebudou. Fanoušci Charlie Strait nebo Lake Malawi taky ne. Fanoušci Lenny taky ne. A tím jsme v podstatě jako skončili s fanouškama anglicky naspívaných věcí. Jo? Takže nevím moc, no. Nevím. Jako, přál bych to klukům, protože tohle je žánr, na kterém jsem já začínal v 15 jezdit na skateu a bavilo mě to, takový ten americký skate rock. Trošku jako post-hardcore, post-punk. Ale jinak teda se obávám, že zatím příliš nemastný, neslaný a ještě old school k tomu. A ještě v angličtině. Já teda jenom doplním, jo, že prostě, hele, kluci, tady ten záběr, když to se na to takhle jako podívám, nemyslím si, že to je záběr, který vám dělá takovou reklamu, že by většina pořadatelů si řekla, hej, tyhle, ta kapela vypadá skvěle na pódiu, tak ty určitě chci mít na svý akci. Pokud už jako dáváte ven nějaký živák záznam a dáváte ho ještě vy jako osobně ven, tak bych si fakt ohlídal tu kvalitu toho, jak dobře tam vypadáte, jak moc to je atraktivní, jak je to pravděpodobně lákavý pro jakýkoliv promotéra letních akcí, festiáků. A tohle to zrovna jako, jestli tímhle jste chtěli ukázat, jak vypadá vaše show, jak live show, tak se obávám, že tím jste úplně jako nejvíc bodů nezískali. No, hele, jako upřímně, tenhle žánr prostě tady nejlíp dělá Damian a Damian Kučera. Myslím si, že by kluci na nějakou příští nahrávku možná měli jako ho zvážit. Tom dělá skvělý věci, slyšel jsem tady spoustu věcí a chválil jsem tady spoustu věcí od Toma, ale prostě tady ten post-hardcore nebo post-punk, prostě Damian ho má v krvi, je to jeho DNA, je tím úplně nasycený a dělá to úplně skvěle. Jako příště bych asi zvolil jeho. Ale hele, jako až do konce tam prostě bohužel líbil se mi tady jeden dvojhlas, který nevím, kde byl. Myslím, že tady on and on and on, to bylo dobrý. To byla taková ta typická harmonie v té typické barvě pro tenhle žánr. Jo, jak tam vyjede z toho ta harmonie toho vokálu, tak to je úplně prostě jak z učebnice tohohle žánru, prostě v tenhle moment někde ve dvou třetinách tam prostě použijte tenhle dvojhlas a tady ho kluci udělali. Ten mě jako vlastně potěšil, protože byl dobře zpracovaný
Ale jinak se obávám, že to bude těžký. No, hele, jako mě to baví, jo, mně se to líbí. Já bych si klidně k práci tohle pustil, nebo tady k ježdění na motorce bych si klidně do sluchátek tohle pustil. Mám to rád, ale myslím si, že by kluci měli malinko si uvědomit, jaký je rok a zkusit to nějakým způsobem trošku občerstvit, oživit. Klidně ať vycházejí z těch klasických postupů, ale nějaký element, nějaká textura, nějaký zvuk, něco, co je trochu současnější, si myslím, že by tomu hrozně prospělo. Jdeme dál. Matěj Štros, Matýsek. Matěj s náma jel se Switch akustický koncerty a výborný šikovný kytarista, velmi nadaný muzikální člověk, takže jsem zvědavej, co si připravil. Minule to posílal, ale poslal to pozdě, takže se nedostal do té desítky. Tak potom psal, že to zkusí stihnout, tak tentokrát to stihl. Tak jsem zvědavej. Písnička Po horor a píše, že poslal do světa svoji prvotinu. Je to píseň o tom, jak je nepříjemné hledání práce. Tak to jsem zvědavej. Jako na tohle téma už udělali skvělou písničku Buty. A tu teda úplně jako miluju. Tak uvidíme, jak si s tímhle tématem poradil Matěj Štros. Tohle je jeho novinka a prvotina Po horor. Je 7 ráno, zase jedu tramvají, na pohovor 10. v pozadí. Nevyšla mi pozice recepční, výpravčí, průvodčí, strojvedoucí. Teď přestupuju směrem na ipák s vidinou, že země... Pozor na to směrem, jo. Tam nám to klopítlo trošku přes ten jazyk a to je prostě chyba řemeslná. To by producent ve chvíli, kdy to zaslechne, že to takhle naspíval, ten zpěvák okamžitě měl zastavit a říct, hele, super, ale to směrem ti tam nějak se ti blbě jako zamotal jazyk, pojďme to přehrát, jo. Tady na to bacha. Poslechněte znova, ale uslyšíte, co tam v té flow, jak to v té flow úplně najednou klopítlo. Teď přestupuju směrem na ipák. Jo, neříkáme směrem, ale říkáme směrem. A to byla chyba. Jedinou, že země třeba bude ajťák. V motivačním dopise jsem klady nešetřil. A pozor ještě tady na ty střihy, jo. Chápu, že někdy se nahrávají věci po frázích, ale zase, je to špatný řemeslo, když jsou příliš slyšet ty frázy, které se překrývají. A není z toho slyšet, že to je záměr, že se překrývají. A to si myslím je přesně tohle, tahle ta situace, jo. Ale... Země třeba bude ajťák. V motivačním dopise... Jo, tady se prostě překryly dvě hlásky přes sebe, nebyl tam nádech. Není to dobře. Když přespíváváte nějakou frázi, nebo takhle, napojujete se na nějakou frázi, tak vždycky tu novou frázi, tu zadní, začněte ještě před tím a zkuste se trefit do té předchozí. A ten, kdo to pak edituje, by měl to poslední slovo z té předchozí použít z té nový následující. To znamená, aby tam byla logická pomlka, logický nádech, pokud je tam třeba, a ne takovýhle hub. Zase, je to detail, který ale jako člověka rozptiluje, vyděsí, lekne se ho a je to nepřirozený. A u toho, jak zatím hezky tady frázuje Matěj a má pěknou flow, tak jsou to zbytečné drobnosti, který to celkově dojem kazí. Jako pro mě třeba hodně, pro někoho míň, ale myslím si, že pro lidi z hudební branže a pro muzikanty, který na to koukají trošku větším drobnohledem, tohle to jsou takový velký jako red flags, jako hele, tenhle ten kluk, to je spíš tak, ten za spíš začíná. Jdem na ipák s vidinou, že země třeba bude ajťák. V motivačním dopise jsem klady nešetřil, to vše jen, abych personalistů přesvědčil. Proč jste se hlásil na tuhletu pozici? A co nám můžete nabídnout? Máte zhruba 5 minut k dispozici, chceme si vás proklepnout. Jsem... No pozor tady ještě Matěj na tyhle rýmy, jo. Nabídnout, proklepnout. Předtím bylo něco ještě podobného, taky jako dvě takovýhle slova. Chtělo by to trošku ještě rafinovanosti. Jako zatím ten text je velmi fajn a baví mě. Hezký výrazy tam používáš, ale nabídnout, chceme si vás proklepnout, to chce něco trošku rafinovanějšího. No. Tohle zase jako další jeden z detailů, který malinko tomu ubírají nějaký celkový body. Do chvíli jsem poctivý, pracovitý, rozumím si s Excelem.
tohle třeba úplně v pohodě, jo, dochvilný, co tam bylo, dochvilný, poctivý, pracovitý, tadadadadadadadam, to je úplně perfektní, dobrá flow a úplně super. Celé, jsem přátelský, jsem pečlivý, společenský, zvládnu všechno s přehledem. Dorazil jsem na adresu po půl deváté, i když pohovor začínal od půl desáté. Zneužil jsem automat na kávu, bez rání kávy jsem fakt na ránu. Jestli ani tenhle pohovor nevyjde, tak mi toho doma asi moc nezbyde. Sadím teď vše na své charisma, a mě zjistí, že nejsem ten, kdo Matvis má. Jsem to chvilý, jsem poctivý. Tady vypadl kopák na první dobu, nebo něco, tady se stalo něco špatně v té produkci. Vše na své charisma, a mě zjistí, že nejsem ten, kdo Matvis má. Jsem to chvilý, jsem poctivý. Basa nebo kopák, něco tam vypadlo v basových frekvencích, takže ten nástup jako vůbec nebyl, že teda pá, teď nastoupil refrén, ale tak se to tam jako jako to tam najelo, jo. Já si myslím, že tam je nějaký slabě zahraný kopák, a pak je zahraný už správně, tak to je jako určitě špatně. Každopádně jako pocitově tam je, ten nástup není jako že tá, což by měl být, tak na tohle sto pozor, to je zase nějaká jako drobná chyba v tom mixu a v té produkci. Pracovitý, rozumím si s Excelem, jsem přátelský, jsem pečlivý, společenský, zvládnu všechny. Naštěstí to všechno vlastně dobře dopadlo, ozvat se strýcovi, co má firmu, mě napadlo. Ze známosti mu teď dělám manažera, ale bydlím v kanclu, byt mě zabavili včera. Proč jsem se vlastně hlásil na to? Tohle bylo teda nějaký úplně divný, jo. Ale bydlím v kanclu, to byl nějak, to tam úplně skoro zmizel ten vokál, bydlím v kanclu, jo. A nebo šup a vletěla tam další fráze na hlas. Zase no, drobnost, ale opatrně s tímhletím, taky jako, taky chyba, taky blbě. Ale hele, jako celkově, Matěj má hezký hlas, myslím si, že má příjemnou barvu, ten folk a tady to frázování v češtině s nějakým nadhledem, humorem mu sluší. Myslím si, že by úplně v pohodě mohl někam mezi Voxela, Horáka, Pavla Čatka zapadnout, ale chce to podle mě trošku větší důslednost v té produkci, v tom mixu, vyházet ty chyby, co jsem tady zmiňoval, aby to celý působilo mnohem dotaženějc a vážnějc. Teď je to spíš tak, jakože zkusili jsme si to trošku jako oťukat, udělali jsme maximum, ale prostě ty chyby tam jsou slyšet. No. Manažera, ale bydlím v kanclu. Byt mi zabavili včera. Proč jsem se... Tady to navíc znělo jako byt mi zabalili včera. ...vlastně hlásil na tu pozici a co jsem jim mohl nabídnout. Měl jsem zhruba 5 minut dispozici, chtěli si mě proklepnout. Jsem to chvilý, jsem poctivý, pracovitý, rozumím si s Excelem. Jsem přátelský, jsem pečlivý, společenský, zvládnu všechno s přehledem. No. Konec takový taky trošku jako nedomrlej, jak se říká, nedomyšlený, takový jako, že jen tak refrén a tak konec, jako, tak třeba teď, tak třeba taky tady udělal třeba a bude konec. Jo, i ta tečka pomyslná za tou skladbou si myslím je důležitá, udělat jí fakt pěkně, aby hezky ta skladba dozněla v těch lidech, v tom posluchači, aby ten posluchač jako jí pochopil tu tečku a aby prostě to nějak hezky zabalilo celou tu formu. Takže tohle to taky ještě bych možná příště zkusil třeba malinko víc promyslet. Ale jinak fajn, jako příjemná předzvěst něčeho, co jednou si myslím může být fakt dobrý. A mezi tím tady Matyáš nám píše tady na chatu, že děkuje za feedback, že to udělali v obýváku a že jsou rádi za feedback, tak my jsme rádi, že jste nám to poslali. Matyáši, děkujeme za odvahu.
Myslím si, že to je fajn, že jenom to chce prostě ty detaily malinko doladit a dotáhnout, ať tam nejsou ty docela snadno opravitelné chyby. Ale jinak za mě fakt dobrý. Pojďme dál. Píše nám Forus Sabo. Ahoj Majkláč, posílám ti klip k písni Ztratený čas z mojho nového albumu s názvem Věci mezi nebem a zemou. To je třeba Věci mezi nebem a zemí, jo? Pro vás mladší, co neumíte slovensky. Prajem příjemné pozeranie s pozdravom Forus. Tak Forus nám posílá tady písničku Ztratený čas. Tak Ztratený čas, pojďme na to. Začíná to jak Charlie Strait a Rain. Teď by tam najel ten jazzový klavír. Trudum. We were walking. Nebo jak to tam bylo? Začalo. Začíná hodně podobným groovem. We were talking about our lives. A to jako... To jako bylo, co, tady ten zásek v té chůzi, takový, úplně vidím toho režisera, jak říká, Forusy, tak pojď, teraz, počkej, chvilku, ještě to nemám, jo, dobrý, můžeš jít, a pak to tam celý nechali, jo, to by bylo hrozně blbě, koukej, jo, jak se chudák Forus musí zastavit a pak zase rozejít. Stopka a jdeme. Strašně se mi tam nehodí do toho ty bicí, jo. Ten kluk zpívá nádherně, má jako krásný hlas, textově to je velmi dobrý, má to zajímavou tu akordovou progresi, je to fakt skvělý, zatím je to výborný, ale ty bicí z něj jak úplně levnej nějaký metalový prezet naklikaný v Easy Drummer a strašně to tomu, hrozně to zabíjí tu živost, tu přirozenost a tu autenticitu. Tím, že tam jsou prostě ty bubny jak od nějakého metloše naklikaný. Jo. Tady ten break třeba na tom konci, ale i ten zvuk toho snéru, těch kopáků namlaskaných, to teda se do toho absolutně nehodí. A jako kdybych byl producent, tak bych tohle v životě nepovolil. Tady měl být dusavej 24 kopák s plnou blánou, který by tam dělal takový hezký jako puf, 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 puf. Jo, virbl měl být se štětcem třeba. Tady není vůbec třeba takováhle rána do virblu. Jo. Ten prostě... Nevím, no. Trošku jiný, možný, jinak naladěný ten snare, ale rozhodně ne ty breaky. Pom, drr, to, tapo, dom. Jo, co tady bylo, to prostě, to mi tam vůbec nesedělo. Jo, no, tady jste slyšeli, tady ten jakoby hrozně rychlej, zbrklej break, jo, to prostě, i ten bubeník musí vnímat atmosféru té skladby, co se tam děje, jaký to má tempo, jaká tam je nálada. A on musí si přeci říct, tady prostě třeba break žádný nebude, protože tady ten break vůbec není důležitý a absolutně z toho neudělá lepší písničku. Naopak, tam jako vyruší a když vykřikneš do... Někdo tady prostě čte dítěti pohádku klidným, pomalým hlasem a ty do toho prostě něco vykřikneš, jo? Je to šok, vůbec to tam nepatří vůbec do té atmosféry, do toho vibe. A tady to se mi nelíbí. Jo, tady to trdu, to je zbytečný. Osud má vědě, já netuším kam, vím však, že nemám sil ostať viac sám. Nestrácajme čas, žiť život, čo zanechá nás, pocit, že mohol som častokrát viac. Tady pozor, ta linka tady není úplně vypiplená, vymazlená, protože se hrozně moc drží stejných tónů jako ta sloka. Sice tam přibyly ty back vokály a ty harmonie, takže to celý trochu narostlo. Ano, poznali jsme, je to refrén, to je jasný. Ale
ten zpěvák tady bohužel nevymyslel žádnou skvělou melodickou linku, jo? Takzvaný top line. Prostě tady ten top line není, nebo respektive je strašně slabý, hrozně nevýrazný a příliš podobný sloce a díky tomu ten refren nemůže být hitovej. Nemůže se z toho stát něco, co si bude zpívat stadion tady s Forusem, protože prostě je to příliš nevýrazný, takový nemastný, neslaný a příliš blízký tý sloce. Ta linka není tady v tom případě dobrá. Ale je to zase, je to škoda, protože textově mě to fakt baví mě jeho hlas, baví mě jeho výraz. I to, jak to celý vypadá, jak on jde, jak se tváří, fakt je to celý velmi dobrý. Jo. Na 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 na. Jo, to je prostě, to je příliš moc krát vytěžený tyhle ty tóny v tom středu toho rozsahu. Navíc blízký hodně polohám té sloky. To prostě není dobrý top line, no. Takže dobrý. Chtělo to zajímavější linku. Zase prostě úplně zbrklej, hrozně agresivní break do takovýhle drnkačky pohodový, pomalý. Ne, to prostě nefunguje. Ještě s tímhle zvukem metalovým, jo. Jo, tohle. Trrdu. Jo, hele, jako hezká písnička, dobrá, jako velký megahit se z toho asi nestane, jako další Komajota ráno v novinách, nebo jak se jmenoval ten velký slovenský hit, to asi nebude, nebo Čím to je od No Name, to asi taky nebude, ale je to rozhodně dobrá předzvěst, píše tady, koukám, že to je z nového albumu, takže to album může být velmi zajímavý. Každopádně Forus má krásný hlas, je sympatický, autentický, baví mě, vůbec z něj necítím nějakou pózu nebo snahu jako zaujmout, je to takový velmi přirozený a spontánní a to se mi strašně líbí. Kdyby trošku dotáhl ty linky v těch refrénech, aby byly zajímavější a chytlavější, tak si myslím, že by to bylo jako super, že by to bylo fakt dobrý. Jdeme dál. Desire for Sorrow. Tak si to pojďme dát. Give me your eyes. Dej mi tvoje oči. Jo, a kluci píšou. Před týdnem jsme vydali nový videoklip k singlu Give me your eyes. Jsme zvědaví, co na to řekneš. Tak já jsem zvědavý, jak to bude znít. Pojďme na to. Dobrý, hele, dobrý intro, takhle si představuju intro zajímavý, sebevědomý, přesvědčivý, hezký, takovýhle metalový balady. Prostě šup, šup, buch, buch, změna rytmu, half time, pic, dvě opakování a jdeme do sloky hned. Ve 20 sekundách máme intro za sebou a hned sloka. Žádný okecávky kolem, perfektní. Oh,
zase trošku škoda toho refrénu, že není jako nějaký nápaditější nebo chytřic vymyšlená ta linka. Zase hodně se drží kolem jednoho jediného tónu. Ne vždycky to musí vadit. Některé refrény na jeden tón úplně v pohodě a parádně fungují, ale v tomhle případě se mi zdá, že tady je dobrý zpěvák, šikovný, s velkým rozsahem a že mohl jako vymyslet nějakou fakt chytlavou, skvělou linku. A to se tady zatím úplně nestalo. Ale co se mi hodně líbí, je ta emoce v tom hlase. Jo? Tady ty klidné pasáže s tím, nevím, jestli to slyším dobře, nad tím, jaký falzetový unisono, ještě vokál, vytváří to takovou hodně profi, krásně udělanou, krásně zabarvenou náladu a je to dobrý. No? Já jsem koukal tohle z toho, že míchal to Simon Pietroforte, který tady nám často posílá takový ty pačesoviny. A to je prostě skvělej sluchař, dělá výborný mixy a já jsem, to je snad poprvé, co od něj možná slyším něco, co není úplně jako nějaký ten takový ten elektrosynth, metalcore, šílenství a zní to rozhodně světově, jako úplně přesvědčivě. Tady dobrý for s tím vokálem, načopovaným, rozstříhaným a přeladěným, že to tam dělá tu linku. Je to takovej ten teda trošku Linkin Park efekt, který už jsme slyšeli, ale baví mě to. Nějak to sem prostě hezky zapadá. Jako ten zpěvák, my vlastně my ho tady skoro vůbec nevidíme, skoro vůbec mu nevidíme do tváře, ale z nějakého důvodu už teď ho mám rád a baví mě. Prostě je to trochu mysteriózní, je to trochu takový jako zastřený, je to trochu schovaný, nechává vám to trošku prostor pro to si představovat, kdo to asi je, jaký asi je, jak asi vlastně vypadá v civilu. A ty pohyby, to házení těma vlasama, to, jak je to nasnímaný i na kameru, to je prostě fakt perfektní. Tohle je za mě jako světová liga, baví mě to. Vidíte tady ta popsaná bunda, jo? Prostě detail, který ale tomu dává šmrnc, jakože to není... Víte sami, že tady někdy mám ty prostě 4 civilní kluky za denního světla v rozbořený hale, prostě záběr úplně na všechny a stojí tam jak 4 lofasové a řeknete si, omg, ty vole, co si od tohle mohli slibovat, jako jo, jako koho tímhletím chtějí nějak jako rozsekat. A tady z toho já cítím temperament, sex appeal, charisma, prostě... tu hvězdnost, ten rock'n'roll, to prostě jakože, wow, ty vole, tenhle frontman mě sakra zajímá, jako chci se o něm něco dozvědět, chci ho sledovat, chci vidět, jak zpívá další věci, protože prostě ve vás svojí nějakou manírou nebo prezentací, sebeprezentací přesvědčí, že se o nich máte chtít zajímat a baví mě to, je to sebevědomí, je to super, jo. Koukejte na ty pohyby prostě, tohle třeba, tady to slow-mo, jo. Tohle. Blbost, jo, prostě máchnul vlasama, ale prostě někdo máchne vlasama a řeknete si, Ježíš ty vole, proč máchnul vlasama? A někdo máchne vlasama a vy si řeknete, ty vole, tak to je bomba, to je další velká hvězda. No, tak.
A ta příběhová linka teda v tom klipu je nasnímaná jako a sestříhaná jako nádherně. Jako to skoro se ani nechce věřit, že to fakt jako celý udělali, natočili. Jo, hele, jako skvělý, skvělý. Kluci z Českých Budějovic, výborný, výborný song, skvělý videoklip. Tady ten klip teda to fakt posunul na next level. To se mi líbí hrozně, že to takhle vychytali, také to dotáhli, jo. To je úplně super. Zvukově Simone Pietroforte, výborný mixing engineer, takže tam není co řešit, hraje to úplně světově. Nemám s tím jediný problém, který bych jako vypíchnul, že hele, ten kopák je blbej, jo, nebo ta basa, nebo prostě něco vůbec. Prostě tohle je úplně, to je prostě slyšet práce profíka. No. Výborný, to mě jako fakt hodně potěšilo, to bylo úplně skvělý. Pojďme dál. Jo, tak máme tady Grey 256. Mladší brácha rapera Doriana, který udělal desku, jestli se nepletu, s Filipem Vlčkem, se kterým i my jsme spolupracovali, a vím, že Filip to hodně si pochvaloval, že ho ta práce bavila, tak si to konečně aspoň pořádně tady můžeme společně poslechnout. Pojďme na to, kam se Grey rapper 256 posunul v produkci Filipa Vlčka s John Wolf Hooker. Jestli tak se můžu trochu bát, víš, předtím jsme se taky báli, jenom jsme to nikdy nenechali znát. je úplně vtipný, jak on vlastně do relativně zatím takový jako poprokovýho aranžmá, nebo takový, nevím, jako zatím to zní jak nějaká numetalový intro jako od Linkin Park, tak jak tam používá ty vlivy, ty prvky z toho rapu, jo, jednak samozřejmě v tom přízvuku, který slyšíte, že je takový ten rapovej, a to, co často tady teda starý lidi jako já, ale já jsem teda jako výjimka, já to nedělám, ale mý vrstevníci často vyčítají těm mladým popařům a raperům, že hrozně mluví česky, jo? Že mají strašně blbý akcent a že jim nerozumějí a tak. A já docela poslouchám mladý rap, takže jsem na to naučený a moje uši to umějí překládat do češtiny. A úplně mě baví, jak to tady je jako mega slyšet. Jo? Málo času, hodně různých pil, hodně různých lidí, hodně různých míst a když dole zlečím, dostávám chill. Z husí kůže na mý kůži, cítím další kill. Tentokrát to nebude stejně jako bude příště. Tentokrát to nebude stejně jako bylo naposled. Naposled míkám les a pravdu a píkám stejný vzduch jako oni a počítám, že tentokrát... Tady je trošku, jako ten refrén je chytlavý jako bejk, jo. Ale malinko tady v těch vyšších polohách jakoby Greyovi trochu docházel dech, jakože on má výbornou flow, já si myslím, že on tím, jak má tu rapovou průpravu, tak je zvyklý dobře jako frázovat, vybírat dobrý kadence, dobře ty věci nalámat, a to funguje super, ale tady se pouští do výrazného zpěvu a do jasných definovaných melodií a tady je trošku cítit jeho slabina, jo. Když se, možná to je tady to naposled míchám lež a pravdu, nevím, jak tam vyjede nahoru ještě o ten půl tón vejš a tam už je cítit, že už je na hranici svého rozsahu a že už mu tam jako nestačí ty hlasové zkušenosti a že musí zamakat a musí pracovat na sobě jako zpěvák a přestat se brát jako rapper a začít se brát jako regulérní zpěvák v podstatě v rockový, takový skoro bych řekl numetalový kapele nebo projektu, protože tam v té vejšce mu malinko došla přesvědčivost. Často se ztrácím, naštěstí není pro mě důležitá věc. Super snare tady, jako poslouchejte ten snare, tyjo, jak se změnil krásně do té sloky. To mě baví, jakože někdo nad tím přemýšlel a řekl si, hele, ta sloka je taková trošku tight a ta flow toho rapu je taková malinko jako nasekaná, jako jsou tam dost výrazný akcenty, záseky a tak. Pojďme i ten snare udělat v těch slokách tight. Jo, bude to jenom
Bude to prostě krátkej, bez sustainu, bez velký místnosti. Pojďme udělat jenom takový hezký klubovej nakřáplej snare a pak v refrénu pojďme dát velký prostě snare, ať se to otevře. A tohle jsou věci, které vymyslí dobrý producent a za mě Filip je výborný producent. A úplně věřím tomu, že nad tím takhle přemýšlel. Je to domněnka, ale myslím si to. To tvářím, jako by vůbec nebazila tenhle svět. Snažím se žít život teď, ale chci žít taky pak. Vidím cizí život a chci ho taky tak. Stejně se vrátím, to stejný místo vede přes milion cest. Ale moje duše nestíhá to žít. Vidím slovo oči, nestíhá je to číst. Tentokrát to nebude stejně jako bude příště. Tentokrát to nebude... Jo, slyšíte, jak se změnily ty bubny. Kytary, je to jednoduchý, jo? Je to totální Linkin Park samozřejmě, aranžma. Tímhle jako Linkin Park dobili svět, přesně tímhletím. A stali se králové tady toho přístupu, tady toho typu jako kompozice. Ale tady v Česku to furt nikdo dost dobře neudělal. Trošku Dolores Klan kdysi dávno jako na to navázali docela dobře, ale jinak jsem to tolik neslyšel. A vlastně to, že v těch Linkin Park třeba ten rap je taky dost výrazný, že jo, to Shinody, tak se mi zdá, jako by to tady vlastně Grayovi, jsem to nějak, jako, nějak to na mě působí vlastně jedno z nejlíp, co jsem zatím slyšel udělaný a chválím. Jako cítím tam rezervy v tom vokále, protože je slyšet, že to není žádný velký mega přesvědčivý zpěvák, ale ta produkce a ten songwriting je tady teda fakt na špičkový úrovni, no. A tohle ta výška, tak to určitě nedospíval Grey. Tady ta výška, to je úplně jasný Filip, jako to poznám. A je to výborný, jako mě hrozně baví tyhle ty vysoký vokály, ale není tady moc lidí, kteří je také dobře zaspívají a Filip je jeden z nich. Jak si myslím, že tady si Filip malinko prosadil svůj trošku do mlína, že tam prostě naspíval tuhle vysokou harmonii a je skvělá. Hele, schválně. Pozor. Jasný. Všechny světla kolem zásly, čas běží rychle, ale ještě ani nesvítá. Divný nápisy na zdi, napsal jsem slova, ale přečíst už je nestíhám. A kdybych stíhal, vlastně nechci, i kdybych mohl, vlastně nesmím. Jo, hele, já mluvím o tom, ať používáte, ať klidně uděláte něco oldschoolový, klasický, ale prostě vemte nějaký element, nebo nějaký prvek, nebo něco, co mě trošku zvedne ze židle, co mě trošku jako vytrhne z té letargie toho, že přesně vím, co přijde dál v dalším taktu, co přijde prostě v další pasáži, jasně, solo, no, přesně takový, co jsem čekal, ok, tak ho tady máte, jo. Tohle to musíte prostě rozbořit, tu šablonovitost a tu generičnost toho, co děláte. A teď jsem to stopnul právě proto, že tady se teď objevil prvek. Jo, tady je ten vokoder. Takový jakoby harmonizér, vokoder, vokály, který jsou... Takový efekt, který určitě znáte, už jste to určitě někde slyšeli, ale dost možná ne v takovémhle metalovém tracku. Jo. Tak si to poslechněte. A to je přesně ta věc, která mi řekne, OK, tenhle kluk udělal tuhle písničku prostě minimálně v období kolem roku 2020 něco. Není to písnička z roku 2001, kdy prostě Linkin Park vydali, já nevím co, svoji druhou desku. Jo. Pozor, a teď? A kdybych si ho vlastně nechci, i kdybych mohl vlastně nesmím. Jo, slyšíte tam, jo? Znáte Imogen Heap? Ta byla jedna z prvních, kdo přišla s tím, kdy na klávesi vlastně si hrajete harmonie ke svýmu hlasu a vytváříte celý složitý harmonie, celý akordy a je to v podstatě něco jako, no jako harmonizér, akorát, že mu neříkáte přidávej mi k mýmu hlasu pořád třeba terci nebo kvintu, ale přidej mi tam celý tenhle akord. A on vám udělá tenhle ten krásný jako
harmonický vokál. Jo. Zní to samozřejmě chemicky, to je jasný, to musí, ale je to krásný efekt. A tady to bylo velmi chytře použitý. Všechny světla kolem zhasly, ve vás ne, protože stejně nikdo nevnímá. Krásně jako vyeditovaný, no, to je slyšet, že tady si prostě někdo dal práci s tím střihem a s těmi akcenty, že to teda, na, že to lícuje perfektně. Jo, tak já myslím, že jako Grejovi věříme, že tentokrát to bude trochu jinak a líbí se nám, jak je to jinak. Takže za mě jako super. Jako fakt milý překvapení, kam to posunul. Vůbec by mě nenapadlo, že se tady jako mladý, pro mě trošku míň výraznej rapper, asi protože jsem znal hodně věci od Doriana, od jeho bráchy, tak jsem ho vždycky bral trošku jako takového mladšího brášku, který teda taky něco zkouší, ale tím, že se úplně jako vlastně teďkon distancuje, nebo já nevím, jestli se distancuje jako osobnostně, ale hudebně se rozhodně teda teďkon úplně jako distancuje od té rapové scény, tak to na mě najednou působí sebevědomně, že je to autentičtější, že se nesnaží nikomu něco dokazovat a to chválím. Takže hele, za mě Grey jako super a mega chytlavá věc. Asi zatím nejchytlavější refren dneska, takže fakt palec nahoru. A jako jenom teda shrnu, že po dlouhý době i vy tady teda jako se v podstatě všichni shodujete na tom, že je to dobrý. Jo. Milan píše, první český rap, který se mi líbí. Pepa Slezák, tohle je super, moderní a fresh. Rasta, hezky to posloužilo vývoji. Jiří Ulč, z těch mých nedožitých 50 tu češtinu už nezvládám, ale je to skvělý. Jo, Rasta znova, skvěle vygradované. Jo, hele, souhlasím, to bylo fakt perfektní. Tak jo, pojďme dál. Rebuild, něco je nad námi. To jsem zvědavej, co? Ufoni! Ha! Mlečná dráha! Měsíc! Pika! Vy to nevidíte, tam je pika. Počkej, ne, na druhou stranu. Pika! Balón! Jako je toho nad námi hodně. Znova mlačná dráha, pozor! Možná nám došly trošku témata, co všechno může být nad námi. Vševidoucí oko! Ty vole, to je brutal teda. Tak tahle grafika teda, to je velká ťavka přímo na rypák, jak se říká. Tady v ten moment jsem to přestal brát vážně. Ale zvuk je naprosto kritický. Jako zvuk je horší než zkušebnový demo. To je prostě úplně nepoužitelný. Kluci, tohle vůbec mi nemůžete posílat, jo. To je prostě... Musíte našetřit nějaký peníze, musíte zaplatit někomu prostě tu blbou desítku aspoň za to, že vám někdo to nabere ve zkušebně a doma to smíchá večer a bude to mít nějaký parametry, tohle se vůbec nedá poslouchat, to vůbec. Ta hajtka, jak z toho trčí ven úplně nesmyslně, jak je tady utopený hlas někde kdesi v dáli, nesrozumitelný, tohle je fakt teda úplně špatně, jako tohle, tímhletím se totálně zabijete svoji kariéru. Přitom jako ten refren není úplně blbej, jo, prostě je docela chytlavej to o Monami, je docela dobrý takový hook, docela dobrý prvek, který by si podle mě lidi zapamatovali a už potom od druhého refrenu by si ho zpívali s tou kapelou, takže pocať jako dobrý, jo, ale
ta nahrávka, to je prostě, to je tak strašný problém, že to úplně přehlušilo všechno ostatní pro mě a vůbec nemám absolutně jako, vůbec nemám morál se tím zabývat a nějak to brát vážně a rozpitvávat to a řešit to, protože pokud někdo teda jako vyprodukuje takhle špatnou nahrávku a ještě to pošle sem, jo, kdyby to byla nějaká, hele, kdyby to byl hrozně blbě nepovedený živák udělaný, který jste si chtěli pak jenom ve zkušebně pustit a jenom si říct, co by třeba příště jste zahráli líp, tak OK, ale poslat to sem do pitevny, jako mezi všechny ty nabušený klipy s tím skvělým soundem, to vám přeci muselo být jasný, že dostanete úplnou totální jako čočku, jo, tak a to mě mrzí, jako nechci, aby tady byly kapely tohoto typu, který prostě nemají vůbec soudnost a vůbec nedokážu posoudit to, že to, co posílá, je opravdu jako neuvěřitelně špatný, jo. A teď nehodnotím tolik ten obsah, ale tu formu, ta forma je fakt teda, ta je fakt teda strašně slabá, strašně. Kdyby vám bylo 14, tak to ještě pochopím, jo. Ale já z toho hlasu cítím, že vy jste prostě nemají dospělá parta. A to proto nemám prostě omluvu. Příště pošlete něco pořádného, tohle radši nebudu ani rozpitvávat, nebo bych na vás musel být jenom zlej. Pojďme. Hele, Tom Verne už tady byl, podle mě i z tohohle živáku nám posílal nějakou pecku, tak pojďme si to dát ještě jednou, ale možná to proskáčeme rychleji, protože Toma Verna z živáku tohoto typu už jsme jako hodnotili, tak nevím, tohle to asi nebude jiný živák, takže předpokládám, že moje komentáře budou velmi podobný. You down, and in case I'm not around, give me all I scrum, and now I'll follow you. Follow you to the dark, and place where we can hide, give me all I scrum, and now we'll follow you. Tady trošku ten v tom mixu chtěl ten zpěv trošku ještě vytáhnout v těch slabších polohách, nějak ho líp zkomprimovat. Ale ono to taky není úplně snadný, protože to kluci asi nahrávali naživo, teda tady vidím live, tak tam nemůžete zas tak moc ten vokál komprimovat, protože do něj začne lézt strašně přeslechů, takže možná to asi nešlo. No. Ale tady v těch hlubších polohách, klidnějších, už se ztrácí přes ty bicí a tu kytaru ten zpěv a to v nahrávce nedělá nikdy jako dobrotu, když se vám ztrácí hlavní vokál. Would you do what I said? Would you please remain the same? I don't wanna lose you in a haze. Ale dobrý, divná aranž tady, to crescendo na ty bicí a do toho tudun na kytaru a tudun a pak zase stopka a zase tudun. To bylo divný. To nějak se mi zdálo, že tady to jako buď to zkazili, nebo to nebylo připravený, nebo to není úplně chytrá aranž. To vůbec, to podle mě nefungovalo. Myslím, že tady ten nakřáplej vokál, tady v té trochu vyšší poloze, jako Tomovi krásně sedí, krásně ladí. Je to fakt příjemný. Kdyby udělal nějakou takovou chilloutovou desku, v podstatě takový balady na usínání, jo, nebo na nějakou hezkou romantickou klidnou chvilku, tak je to pěkný. On má prostě v tom výraze takového velkého jako snílka, romantiku, trochu melancholii a je to...
je to moc pěkný. Hrozně se mi to líbí, jak zpívá. Takovej prostě, takovej zasněnější James Blunt, bych řekl, no. Tak kež by se mu podařil nějaký mega hit jako Beautiful, který se podařil Jamesi Bluntovi a vlastně se stal světoznámým zpěvákem po tom, co udělal jednu písničku. You're Beautiful, to určitě znáte, ne? Tak bych přál Tomovi, aby se mu taky podařilo něco podobného. Ale na to, že tohle je živák, tak sami vidíte, že ten kluk fakt umí krásně zpívat a že jeho koncerty musí být zážitek. Ale radši bych šel třeba do kavárny na sezení, klidně drahý lístek, klidně bych dal 5 kilo, ale chtěl bych sedět v hezkým křesílku, v kavárničce, popíjet si dobrýho panáka nebo dobrý kafe a jenom se kochat a poslouchat a zasnít se. Není to úplně pro mě jako do klubu, na stání a la rockovej koncert. Krásný, jako myslím si, že by měl dostat nabídku do nějakého filmu, napsat nějakou pecku, protože on fakt umí tu emoci do toho hlasu dostat a to je dar, to málo kdo umí. Tak jo, tak jsme se prokousali k desíce, přátelé, tohle je 10. pecka dnešního večera. Love of God. Nevím, jak se jmenuje kapela teda, opět teda apeluju na to, abyste pojmenovávali ty videa na YouTube, takže tam je prostě název kapely, pomlčka, název písničky. Protože takhle nevím, jo. Release topic, no. Tak jak se jmenuje kapela? Nebo jak se jmenuje písnička? Nevím. Tady v popisku je potom Love of God Kata, ale nevím, jako Kata je asi název písničky, protože tady je to na tom obalu, jo. Ale tady zase Never to Be, tak teď nevím, jako. Takže co je píseň, co je název kapely, co je to třetí věc. Prostě... Tohle je blbý, tohle je zmatek a tohle nedělejte, snažte se tohle co ohlídat, dávejte si na to majzla. Fakt vytvářet zmatek u lidí, kterým posíláte své věci, to je to poslední, co chcete vytvářet. Musím teda pochválit, jak docela slušně je z toho vymíchaný ten vokál, že byť tam jsou nějaký trošku takový naskrýmovanější věci, zkreslený, malinko takový jako nějaká napomezí growlu, screamu vokál, tak fakt je mu vlastně docela dobře rozumět, a ještě je to teda anglicky, jo. Takže je mu docela dobře rozumět a vlastně i ta kapela docela tlačí, jako kopák, kytary, basa, vlastně snare, docela to celý zní jako nabušeně a hlasitě, když to tak řeknu, ale přesto ten vokál stojí krásně nad tím, což tady v tom nějakým death metalu nebo co se kluci považují, jo, je to poctivý death, tady píšou, takže tady v tom death metalu to málo kdy je, často je tam někde schovaný, zapadlej v těch kytarách, ale tady to je docela dobrý. Možná je to i tím, že ty kytary mají takovou specifickou, hodně nastředovanou barvu v takových, no, takovej, prostě není ta kytara tak tlustá, ale vůbec to tady nevadí, jako v téhle hudbě, jo. Tady prostě ta kytara musí trochu ustoupit tomu zpěvu a zároveň není úplně tenká, že bych si řekl, ty kytary hrajou na prd. Je to prostě taková barva kytar. Trošku bych si tady představoval přesnější ty rytmické kytary do toho kopáku. Líbí se mi, že basa a rytmické kytary kopírujou ten bicí pattern a ty akcenty s tím kopákem, ale
trošku bych si přál, aby to bylo přesnější, aby ty nástupy byly přesnější, aby to celý trošku víc jako mělo odpich, nebo to třeba potom aspoň zeditovat v tom studiu, ale tady to na můj vkus už trošku moc plavé, jo. Pustím vám to ještě jednou, poslouchejte ty akcenty, tedy to, co hraje kopák s basou a s kytarama, taky da, da, da. Jak ty kytary jsou takový trochu lazy, tak jako se zatím trošku, jo, není to pa, pa, pa. A to mi tam trošku chybí. Tady je to trochu lepší. Hezká melodie. Jo, tady v těch žánrech obecně je strašně důležitý, si myslím, dostat tam nějakou chytlavou, zajímavou melodii. Takový prostě skoro to tam supluje ten melodický vokál, jo, který by v jiný metalový skladbě, třeba v heavy metalový skladbě nebo nějaký power metalový skladbě, tam by byl výrazný melodický vokál. A tady to trošku si vlastně suplujou tu melodii kytary. A tady třeba takový to na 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 na. Tak to je přesně to, co vás tam bude bavit, a pokaždý, když to opakovaně uslyšíte, si řeknete, je, to je ta oblíbená pasáž, to je ta melodie, to je super. A jedeme dál. Počkat. Tady to je nějaký bordel. Tady se teďko nějak bicí trošku utrhli ze řetězu, pustili bubeníka z vodítka, jak se říká, a tady se trošku moc rozvášnil a tady se nám ta souhratý kapely teda trošku sesypala, to se mi nelíbí. Plně jak kdyby ten řád a to všechno pěkný sehraný najednou tady se podělalo. Jo, tady je tum, tadum, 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 ta. Ale pojďme to, a to... Tady to není dobrá aranž, tohle je to fakt. Jako je super, že tam ten bubeník mění ty paterny a že se snaží to ozvláštnit a udělat to pestrý a barevný, to je perfektní, to dělá hrozně dobře, až pocať to dělá hrozně dobře. Ale tady tohle je pasáž, která je za mě blbá. Prostě tohle, tady si to nesedlo, to není to vypiplaná pasáž, kde přesně kytary ví, co dělají bicí a bicí ví, co dělají kytary. Tady se to klukům prostě takhle na chvilku trošku rozdvojilo a doufám, že se to zase dál potká. Bylo taky trochu slabší, no. Tady ten chycený činel, to tyš, tak ten byl takový trochu, takový bdiš, nebyl dobrý. A pak byl takový divný zbrklej, krátkej brk, ale takový nevýrazný, nemělo to úplně šťávu. Hele, poslouchněte ještě jedno, jo. Jo, slyšíte, jak to tam udělá to tla? Když to udělá tla, tak to znamená, že se všichni nepotkali na stejnou dobu a že někdo je pozdě a někdo je brzo, jo. Tak to většinou udělá taky plh, prdč. A tady jsem to teda slyšel hodně, prdč. No. Chtělo to trošku líp to tady prostě zpracovat, to je jaký lepší break, trošku to dogradovat a
a pak to tam začít sypat. Kytary měly udělat něco trošku jiného, aby tam vytvořili prostor pro ten nástup toho riffu. Jak oni furt jedou, tak se tam nic moc vlastně jako zajímavého nestane a ten kontrast je hrozně malej, protože se jenom tam začnou sypat ty bubny a kytary furt jedou to samý, takže to tam úplně jako nevlítne. Hezký je ten ride, jako ten je fakt udělaný moc pěkně, jako zvuk toho rideu, jeho ambience, to jak si rozumí se snérem a s ambiencí snéru, to je fakt dobrý, to se mi líbí hodně. Tady se to klukům zase trošku nepovedlo trefit. Ale to teď. Tam si to nesedlo. Tady jako. Tak taky bubny tam něco jako udělají, jakoby. Kytary tam něco taky udělají. Ale neudělají to stejně a to v death metalu si myslím, že je špatně. To prostě musí úplně perfektně rozatomizovaný na jednotlivý tóny a noty. Je to samý. A úplně perfektně, oni se musí trefit ten break, nebo ten bicí pattern, rytmus, cokoliv, jak tomu chcete říct, s tou kytarou to prostě musí jít jedna k jedný. A nebo nemusí, ale musí to fungovat dohromady. Může to být, můžou se klidně střídat, jo? Patu. Klidně, ale musí to být slyšet, že to mají sehraný. A tady to jsou momenty, kdy cítím, že to nemají sehraný. Bubeník tam prostě poslal nějaký break, kytarista tam poslal nějaký riff, který ho napad, ale vůbec to nevyladili. To je prostě podceněný detail, který kazí tu vysokou úroveň tady ty nahrávky. A už jsem jich řekl několik. Pozor. Dobrý konec. Úplně v pohodě, jo. A jdeme domů. Plně v pohodě. Tak jak jsem tam kritizoval, že mi tam chybí tečka u nějaký ty jiný skladby, tak tady prostě tečka dobrá. Dobrý, klidně bych si dal dvakrát ten konec, ten byl dobrý, jak se to tam hezky rozjelo, ne? A konec. Se mi líbilo. Ale tak i tohle bylo jako velmi dobrý. No tak jo, takže děkujeme Morlangovi Seikharovi, který nám poslal tady tu pecku. Myslím si, že to je velmi, velmi dobrý death metal. A zároveň teda chválím i na tu produkci a ten mix, protože kluci tady píšou, že to je odvažka z jeho nového studia SMR Records. Je to jeho metalová prvotina, tak ho určitě taky potěší tvůj feedback. Takže nevím od kterého Vaška teda, ale Vaškovi rozhodně teda palec nahoru, jestli je to jeho prvotina velmi dobře udělaný a jestli se bude učit a bude se posouvat dál, tak si myslím, že z něj bude velmi, velmi zajímavý mixing inženýr a asi i producent, protože ta nahrávka mě fakt baví. Jako, není to úplně světový level, ale rozhodně to není špatný, nebo cokoliv, co bych kapele Love of God, kapele Kata, bych doporučil, ať hledají někde jinde. Tohle to jako si sedlo a bavilo mě to. A zejména teda chválím ten vymíchaný, hezky vymíchaný vokál a pěkně udělaný bubny. Pěkně udělaný zvuk toho rajdu a toho snéru. I toho kopáku, fakt dobrá práce. Tak jo, tak já jsem tady mluvil hodně o té tečce za tou skladbou, ale zároveň to byla tečka za dnešní Majkláčovou 88. pitevnou. Moc se omlouvám, dneska jsem vám vlastně vůbec tady ani nereagoval na váš chat, strašně málo, takže se nezlobte, ale četl jsem to tady a čekal jsem, jestli se tam objeví něco naprosto zásadního, čím bych mohl i já to jako tady nahlas přečíst a ostatním divákům to na to upozornit nebo to vypíchnout, ale moc děkuju za vaše feedbacky, které jste mi tady psali, že jste to tady se mnou dneska hezky strávili. A dneska to byl hodně dobrý díl, jako vlastně až na tu jednu nebo dvě věci, které jsem trochu zkritizoval a přeskočil, tak tady byly samý bomby. Jako dost mě natchnul a mile překvapil ten Grey, protože to jsem nečekal, že s Filipem udělají takovýhle peckovej nu metal, takže tomu držím mega palce. A
Jinak tady bylo spousta dalších jako super věcí, no. Ta první písnička bez pochyby taky velmi milý překvapení. To jsem teda jako čuměl. Takže jestli jsem je minule kritizoval, jak píšou, tak dneska teda jsem nemohl šetřit chválou, protože to bylo jako velmi pěkný. A jestli aspoň 1% moje kritika přispěla k tomu, že jejich následující single byl takhle pěkný a přesvědčivý, tak jsem šťastný a Majkláčová pitevna pořád pro mě má smysl a věřím teda, že asi i pro vás. Takže nezapomeňte ji sdílet, poslat to dál kámošům na svoje sociální sítě, ať se ty kapely dostanou i k vaší sociální bublině a tím podpoříte samozřejmě všechny ty kapely, které se dneska přihlásily a já se budu moc těšit zase na příště, pravděpodobně tedy už za týden vlastně to nebude. Za týden tady nebudu v Praze, takže možná to bude až za 14 dní. No, uvidíme. Každopádně sledujte můj Instagram, jsem tam jako Majkláč a tam já velmi často píšu všechny změny, když pitevna není, nebo je jindy, nebo cokoliv, tak to většinou dám storku na svůj Instač. Takže mě tam když tak sledujte jako Majkláče a já se budu těšit na viděnou příště. Krásný zbytek večera, skvělej pracovní týden vám přeju a čau!